Naladili se Impulzovi, za mikrofonem jsou Honza, Jitka, vaši ranní společníci. Přejeme krásné dobré ráno. Dobré ráno. A s námi ve studiu taky náš dnešní host Anife Vyskočilová. Dobré ráno, Anife. Taky dobré ráno. Dobré ráno, já jsem vás nikdy neviděl na život, tak já si vás musím prohlídnout. Jako moc na ty večírky po těch barech nelítám, že? Tak si vás musím prohlídnout. Dobrý. Dobrý, my tady máme kameramana, který to všechno zaznamená, takže posluchači to taky uvidí. I když jsme v rádiu, jsou tady kamery. Kamery vás překvapily trošku, Anife. Tak já jsem a nevadí vám to, máte dobrý make, je to v pohodě. Ne, já to není make-up, to takhle vypadá. Takhle vypadá to takhle hezky, jo. A já nemůžu chválit hosty, protože mě pak posluchači nadávají, že je chválím, ale když vypadají dobře, tak to bych to neřekl. Za vším hledáš make-up, že? Jo, ale a to chlapi dělají, jako víš jak. Můžete mě polibit. Nic tam není, jo. Já si půjdu otřít za chvilku, jak dokončíme ten vstup. Já udělám takovou malou navštívenku, jenom aby posluchači věděli. Anife Ismet Vyskočilová Hasan, říkám to dobře, to příjmení? Ano. Narodila se v roce 1974 v malé bulharské vesnice v překladu Divoké lesy, kde převážně žijí Turci. Ano. Ano. Jste tedy osmanská Turkyně. Ano, přesně. Ano. Do Čech jste se poprvé podívala v roce 1995, o rok později, při druhé návštěvě, už jste zůstala v Praze. Ano. Výborně. A máte vystudovanou biotechnologickou školu, obor počítače. A já mám biotechnologickou, to je jiný obor, ano. Počítače, pak jsem dělala. Ještě k tomu navíc, jo. Ano. Takže umíte zapnout z Windows, kamarádka. Já umím ještě ten základ T602. No fajn. Takže Bulharsko nebo Turecko? Bulharsko. Allah nebo Bůh? Oba. Starší nebo mladší muži? Oba. Auto nebo kolo? No, teď kolo. Kolika jazyky mluvíte? Hodně. Mohla byste naše posluchače pozdravit bulharsky nebo turecky? Доброе утро, уважаемые слушатели, и не были турецки, то рекламе Юнайден небо и Гюнлер Аркадашлар. Dobrý, moc dobrý. Už kamarádi jsem řekl. Anife, jelikož jste tu poprvé a historky na internetu se o vašem příchodu do Česka liší, tedy až na pověstný autobus, ten figuruje snad ve všech příhodách. Jak to vlastně tehdy v 95. bylo? Ujeli vám nebo neujeli? Ne, víte, ono to totiž vlastně ta otázka už tak je zapojena se mnou, že už jsem na to lína jí odpovídat. Ale tehdy jsem byla hodně mladá holka, bylo mi 21. Teď si představte, že jedete například ze státu, kde píšu azbukou, mm-hmm. do státu, kde vlastně píšu latinkou. No pochopitelně ráno, když se probudíš, tak máš zmateno, vidíš tam latinku, že já jsem jela autobusem, viděla jsem napsanou latinku a já říkám, no už jsem v tom Německu. Vůbec jsem nepřemýšlela v té době, jakože Německu, Česku, tak jsem vystoupila v domnění, že už jsem v tom Německu. A ještě takhle jsem si vzala kufr, tehdy neexistovaly telefony, mobily, že byste se domluvali. To bylo tehdy telefonní budka. Mm-hmm. No, tak jsem měla takhle uličku a přišla jsem a tam byl ten obchodní centrum, jak se jmenuje, Kotva. Kotva. No a před Kotvu jsem si vstoupila, zavolala jsem našim a jsem řekla, aby si přišli pro mě, aby si mě vyzvedli. A oni, no takhle ten autobus teprve za 3 hodiny přijde, neli za 4. Já říkám, ne, tak ohlídla jsem se a oni říkají, kde seš, co je kolem tebe napsáno. Říkám, tady je telefonní budka a Kotva. A pro nás, mm-hmm. jako co vlastně z Německa se jezdilo tehdy pro kamarádi a příbuzní všechny, tak to vědí, že tady je Kotva tehdy, co bylo jiného než Kotva, mm-hmm. Atrium. Mm-hmm. A ještě jste měli labutě. Byla labuť, byla labuť. Že jo, pamatujete si to, no. Takže takhle to bylo. Já jsem omylem prostě vystoupila, nechtěla jsem tady vystoupit, oni mi řekli, jdi do toho Atria, mm-hmm. než mě vidět, jak ten hotel. Já až se nesmím říkat moc reklamy, ne, víte? Ne, rozhodně ne. No vidíte, takže neříkám, ten bývalý hotel Atrium, co se jmenuje teď jinak. Ano. Tak tam jsem byla. No a pak přišli, můj přítel mi píše textovou zprávu. To proberem potom. No a teď v tom Atriu jste byla? No, tak jsem tam byla. A nikdo o tom pak neví pokračování, když přišli pro mě. Protože s Turkem, když se domluvíte v pondělí, tak ve středu 100% dorazí. Takže já jsem tam byla týden dokonce, ještě více. A když jsme mě vyzvedli, tak my jsme nabourali, neboli já ne, ale náš řidič naboural, tak já pak jsem měla takový nešťastný, že jsem vlastně ležela v Motole, v nemocnici, měla jsem dokonce i bezvědomí. A tam jsem dokonce i některé věci říkala. Některé sestřičky se mě ještě pamatovaly. Když jsem tam byla pak s páteři, tak mi vyprávili historky, jak jsem tam mluvila. Že prý jsem se probudila a víte, bulharské stolice, nebo i rusky, to je hlavní město. Ano. A já mluvila rusky, že jo, v té době. A když jsem se prej probudila po týdenní vlastně bezvědomí, doktor se prej ptal, tak úplně automaticky prošel. Na vizitě stolice v pořádku. Přesně, jaká je stolice, jako ano. Slyšela jsem, jako, že to říká. A vy jste řekla? Sestřice. A já říkám, da, stolice byla krasivá, naše stolice je krasivá. A on, jak stolice krasivá, co říká?
No, Balša je krasivá je stolice. A pak na to přišlo, že ona říká, prosím vás, neposlouchejte vůbec, ona nevím vůbec takže něco mluví. Jestli tomu dobře rozumím, takže vy jste se vlastně ve škole učila ještě rusky, takže ruštinu vlastně jste ovládala, takže jste se mohla domluvit tak tady. Tak víte, já všechny jazyky mluvím, ale jsem taková, že když například nepotřebuji ten jazyk, a takže já to vyhodím. Já například jsem, když jsem byla v Indii, během 10 dní já jsem už mluvila ty základy indicky, že oni si mysleli, že já jsem Indka. A já jsem řekla, že nejsem Indka a že prej jsem nějaká indická Barbie, nějaká známá herečka. Chodili ke mně na podpisy. Pochopitelně, já jsem měla podpis kart. Česká. Jsem to podepisovala tam, že? A oni, já jsem se naučila indicky, oni, ne, já nejsem Indka, a oni, ale jste Indka, neschovávajte se, tak dále. Takže když to teda, jestli to správně chápu, tak vy jste vystoupila z toho autobusu, šla ke kotvě, jasně, pak jste byla týden v hotelu, a pak byla ta nehoda a nějak jste začala mít k tomu Česku jakoby vztah. Ne, a protože vlastně my jsme Turci a obchodníci, tak mi řekli, během doby v nemocnici jsem se naučila mluvit dobře, jakoby česky. Domlouvala jsem se česky, ne? U nás je dobře mluvit česky, když umíš základ a už vlastně děláš obchody. No tak mi řekli, jestli bych nechtěla v té době, jestli si pamatujete sklo a porcelán, takový ty hnusný sklenění zvířátka. No jasně, no, v 90. letech se vydělávalo na všem, jasná věc. A Němci to kupovali strašně moc. Takže vy jste začala podnikat z Česka do Německa. Ano, z Česka do Německa a pak vlastně já jsem měla všechno v té kdy. Mně se strašně mrzí, že můj ex-manžel napsal knížku Manželky a jiné lásky. A v té knížce je přesně popsáno, jak se on se mnou seznámil. A když tehdy ke mně přišel, tak u mě vypadal jako v obchodním centru. Já jsem měla všechno. Takže vlastně on to tam popisuje, dokonce jak mě požádal o ruku od mýho bývalého přítele tehdy, co jsem měla. A najednou mě strašně mrzí, když ti lidi to otočí pak a zapomenou na věci, jaký byly ve skutečnosti. A v tom Česku se vám tolik líbilo prostě, že? Ne. Díky za upřímnost. To jenom byla náhoda. Prostě to prostě všechno je náhoda, jo? Všechno je náhoda, ale já to řeknu takhle. Já tomu moc nevěřím, jakože já si myslím, že Česko mi bylo souzeno. Jasně. Od malička. A to je na dlouhý vyprávěný, protože ve Já si myslím, Anife, že nad váma je nějaký zřejmě správce osudu, který vás prostě do té Prahy poslal a tak to mělo být. Já si to taky myslím. Jaká řidička je Anife Vyskočilová? Výborná řidička, nejsem vůbec agresivní, když poslouchám hudbu, tak vlastně srdce mi hraje, tím pádem nikomu nenadávám. Ale nesnáším ti lidi, co jedou přede mnou. Normálně vidíš, že hledá tu páku. Hele, ne, no, steky. A bipám, a moje nejvíc používanější, jak se říká ve nejpoužívanější autě, je klaxon. A to nejenom u mě, jako, ale i ve všech národů, jenom v Čechách to nepoužívají. Oni ani nevidí, kde je klaxon. Takže byste ten klaxon rozšířila víc mezi české řidiče. Já si myslím, že jo, pipnut, probudit ho. A když ho probudíš, ono to jede. Ale jinak jsem opatrná. Dneska je s námi ve vysílání Anife Vyskočilová, moderátorka a tanečnice a taky herečka. Ano, přesně tak. No a my jsme vyrazili mezi prostý lid a zeptali jsme se, co z vás napadne, když se řekne Anife Vyskočilová, jo? Panel. Tak jste zvědavá? Já jsem zvědavá, strašně se bojím. Dobře, tak pozor, pouštím anketu. Hele, Anife Vyskočilová, když se řekne, tak se mi vybaví akorát pan Vyskočil a jejich neustálé tahanice v médiích o to, kdo je lepší a kdo má větší zahradu a kdo se s kým proč rozvedl a tak. Plastika brusou. Počkej, kdo to je? Vůbec? Ale kdo to je? Ta břišní tanečnice. Dobře vařila vprostře, no. Nepříjemná ženská pro mě. Nedávno jsem ji viděla v televizi, nikdo není dokonalý, tuším. No, asi prostě, no, myslím, no. Tak, tam taky jsem byla. Taky, ano. Jste taky byla já nevím, všude. Kde jsem nebyla. Jste taky byla všude. Anife, tak co říkáte na názory lidí? A mně se strašně líbí, když někdo řekne, já nevím, kdo to je Anife, jo? A nebo to je, když někdo řekne, já nevím, kdo je pan prezident. Nemyslím si o sobě, že bych byla nějaká, jak se řekne, hodně známa. Ale přesně ale znali vás všichni z 90%. No jenom jedna řekl, ty mladí, tak 99. No, 99%. No, 99%. Takže jste spokojená s těmi názory těch... Víte co, já jsem mám takový názor, jak se říká, ti lidi na mě jsou takový 50% mě má rád, 50% mě nesnáší a to znamená, že mám 100%
úspěšnost. Že to čtete dohromady. Ale já nikomu to neberu. Víte, když se o mě napíše například nějaká lež, v novinách ani už poslední dobu se neptej na nic, nebo ty se stříhají úplně blbě. Já už nechodím vysvětlovat lidem, jaká jsem ve skutečnosti. Lidi, co mě znají, tak vědí, jaká jsem. A já musím říct, že jsem spokojená i za špatný názor, i za hezký názor, protože já mám ráda kritiku. Když mi řeknu, ona je špatná, tak asi na tom něco bude, ne? Dobře, vy jste vystudovala biotechnologickou školu, to znamená vaše zaměření? Prosím vás, biotechnologickou školu, kdybyste dělala, tak to vlastně znamená, technologie že... potravin? No, tak dá se to tak říct? Dá se to tak říct, ale spíš je tam bylinek, léku a tak dále, spíš farmacie. A baví vás to, zajímá vás to? Nikdy nebo jsem to nedělala. Ne. Víte, to je takové, jako když rodiče pošlo svoje dítě, aby dělalo tu školu. Matka mi říkala, že vlastně, kdybych pokračovala, byla bych jako doktorka, specializovala bych se na nějaký obor a ta byla uniforma mi bude slušet. To je úplně stejné, když jsem vás sem donutila svého syna, aby šel, aby dělal školu gastronomie, aby se specializoval na barmanství a to. Takže jsem řekla, když budu stará a budu u baru a budu pít ten koktejl, chci, aby mi to přivez takhle hezký chlap jako ti, že jo? Tak proto půjdeš na tu školu. Můj syn mě nenávidí za to. On vůbec nechtěl dělat tu školu. A co teda dělá? No tak on teďka vlastně je takový, že má tento obor, skončil školu a v tomto oboru to dělá, ale ve skutečnosti on by chtěl něco jiného dělat. On chtěl dělat tu mělickou. Mm-hmm. Já taky chtěla dělat tu měleckou školu. A matka ne, biotechnologickou. No a pak jsem ušla do té biotechnologické, ale stejně jsem hrála v divadlech od malička, mimochodem jsem hrála taky Sněhurku. A strašná byla debata, že Sněhurka nemůže dneska být černá. Dneska vypadáte jako Sněhurka. Jo. To celá běloučka taková. No. To já prosím vás, abych tu černou barvu trošku schovala. Dobrý je to. No opravdu, děkuju. Ale hrála jsem Sněhurka, tam byla debata, že Sněhurka nemůže být černá. A tam pan režisér říkal, ale Anife umí nejlíp ten text, tak co máme dělat, že? Dobrý den, Anife, jaké české jídlo máte nejraději? Hezký den, posluchačka Jana se ptá. Přišel dotaz. Já nemám ráda české jídlo, jakoby... Ne, miluju české jídlo, pardon, ale nejoblíbenější moje jídlo je chocholoušky z brinzu a to je halušky, ne chocholoušky, ano, ale chocholoušky. Halušky z brinzu. No, okay. Nej. Už naskákalo pár dotazů a vlastně i důležitých informací pro Anife, protože Anife Vyskočilová je právě hostem u Impulzových. Má české občanství, jak jsme se teď dozvěděli, no a Jirka, který ji neměl rád a měl ji jako za zlatokopku, píše. Teď, jak vás poslouchá Anife, tak změnil názor, což je velmi důležité, protože asi mnoho lidí o vás neví to, že jste byla velmi podnikavá a že vlastně jste nepotřebovala peníze nějakých svých druhých milenců. Tak já jsem ji neměla moc mimochodem, ale to je jedno. Tento týden jste se obula taky do některých celebrit, že se přiživují na umírajících slavných hercích. Už vám někdo z branže, například Lucie Bílá, vynadala? Ne, nevynadala. Mimochodem, já jsem nemluvila přímo o paní Lucii Bílé. Oni se mě zeptali jako ona, ale já jsem řekla, já nechci mluvit o paní Lucii Bílé, protože ji neznám osobně, ale znám hodně takových hereckých kolegů, který například vždycky, když umře někdo, tak oni hnedka jsou na tom pohřbu. A jinak například, já jsem to mluvila příklad s paní Zázvorkou, já jsem hrála v divadle 7-8 let, to je moje paní učitelka, jak se řekne, v divadle. A ona, když vlastně byla ty poslední roky života, nikdo se na ní nevzpomněl. Kdyby nebyl pan režisér Gustav Skála, tak nikdo by nevěděl paní Zázvorkova, že zahrála Milá máte drahá dcero hru. Na základě toho ona získala celoživotní dílo, talia to. Nikdo nenavštěvoval paní Zázvorkovu. Ta trvala, byla v našem souboru, jako mimochodem tam hrál můj ex-manžel, Nálepková, Česmír Žanda, Vlastík Charapes a všechny tyhle ty lidi snad nezapomenu na někoho, pana režiséra Gustava Skalu a všechny na ní kašlali. A když umřeli, tak na tom její pohřbu, když jsem to viděla pak v těch novinách, jak tam všechny se ukázali, všechny. A já jsem tak byla vstekla, já říkám, ty vago, ta ženská prostě byla nemocná, předtím neměla práce, byla včila, všechno a potřebovala tu práci. Oni to nedávali. Některý režiséry na ní dokonce kašlali. No, já jsem strašně naštvaná, teďka koktám. Jako. Ale je to takhle, ano, přeživuju se, nemám to ráda vůbec, proto nechodím ani na ty pohřby, prosím vás. Jste velmi energická, taky upřímná. Jak se vám líbí kandidující Karel s Milošem? Jakého vy byste si představovala prezidenta? Já pana knížete si strašně moc vážím, opravdicky.
Ale musím vám říct, že myslím si, co žiju v České republice od roku 97, takže vlastně já podvědomí mám spíš toho Miloše Zemana. A Miloš Zeman, ať si říká národ, co chce, ať si řekne, že jsem blbá nebo to, ale Miloš Zeman zná problematiku českého národa. A když byly takové ty špatné věci, politicky například Gross, co udělal tehdy a to, a on řekl, já s tuhle tu verbež nechci nic společného mít a vlastně radši odejdu objímat stromy na Šumavě, než prostě být na Vysočině. Pardon, Šumava, Vysočina, to není stejný vrch? Oh, ne, není, drahoušku. Ne. Tak já se učím podle. Ale na mapě jsou docela blízko. No vidíte to, tak na Vysočině. Už tam jede písnička, ale tak je Miloš prostě, jo? Miloš. Říká Alife. Posloucháte Impuls, tady jsou Honza a Jitka, vaši ranní společníci. Dneska za náma přišla posnídat Anife Vyskočilová. My totiž probíráme různé české osobnosti a říkáme si, kdo u nás ještě nesnídal. A zjistili jsme, že Anife jsme si nikdy nepozvali, dostali jsme z toho výčitky a právě proto jsme tuto herečku, moderátorku a podnikatelku pozvali k nám do studia. A já musím říct, že vám to v pořadu Prostřeno moc sedlo. Tady mě šlo hlavně o tu kuchyni, protože i posluchačka Věra se mnou stotožňuje a píše: Dobrý den, paní Anife, obdivuju vaši upřímnost a bezprostřednost. Zamilovala jsem si vaši kuchyni, je velice blízká té řecké. No. V pořadu Prostřeno jste byla nejlepší. Kdy už Češi pochopí, že lilek je úžasná zelenina? Takže Anife je kromě toho, že je herečka, moderátorka, velká propagátorka lilku. Ano, to je pravda. A to jsem si všimla, protože to byly lilkové orgie. Moje kamarádi už mi neříkají ani Anife Vyskočilová, ale mi říkají Anife Baklažan Vyskočilová. Baklažan, přesně. To je moje přezdívka a já miluju lilek, neboli baklažan, a umím ho dělat na sladko, na slano, na modro, na červeno, prostě na všechny to, protože a na fialovo? Taky. No ten taky. No, máte tady krásné SMSky. Po dnešním vysílání Anife miluju, popadám se za břicho, chtěl bych se s ní setkat, pak je tady jedna, že Anife je úžasná. Budu před rádiem za chvíli. Anife je úžasná, ale musí se dávkovat po kapkách, jo? Ano. Tak pojďme se podívat na vaši kariéru. Takže co teď současně chystáte, co děláte? Kde vás můžeme vidět? Já totiž jsem strašně rozlítaná, nikdy nic nestíhám, ale ve skutečnosti divadlo dělám od roku 96-97, neboli vlastně ze mě herečku v České republice udělal režisér Gustav Skála. Takže divadlo hraju, ale teď poslední 3 lety spíš to produkuju. To znamená, že sháním sponzory a z toho vlastně nechá se překládat hry a vlastně režírovat, dokonce můj ex-manžel to režíruje některé hry. Takže vlastně vycházíte spolu mimochodem dobře? Víte co, my jsme vycházeli vždycky dobře. Já nemůžu pochopit ten bulvár, když napíše něco, že ti lidi vlastně, ten pán, co tam říkal, si pamatuje Anife, její manžel, kdo má lepší zahradu, se táhanice. Není to pravda takhle. Dobře, pokračujeme v práci. Ano, tak. Práce, pravda. A takže vlastně toto dělám, hraju v divadle, do toho vlastně mám pořád teďka lidi asi to vědí v televize Prima, jestli můžu to říct, no, jasně, nebo nemůžu. Jasně. No, Ženy na cestách se to jmenuje a já tam cestuju. A vlastně, kde jste byli naposledy? No teď jsem se vrátila z Jamajky před 2 dny, ale to lidi uvidí vlastně do budoucna a musím vám říct, nemůžu si zvyknout na ty teplotní rozdíly. A protože, čas. A to je strašně, já 3 hodiny v noci neusnu, v 6 vlastně, když v 3 usnu, v 6 se probudím. Já vám potom poradím, co na to, ale jo? Teď se vrátíme ještě ke knížce. Knížku, ano, chystám teďka napsat knížku a nebudu říkat, o čem to bude, protože aby mi zase neukradli ten nápad, ale určitě to bude veselý. Mm-hmm. A není to životopis, na to nejsem ještě moc stará. Je přesto, že jsem stará, ale nejsem stará. Ale jak, jako, když jste stejně staré jako já, Jitka, když jsme mladí já lidi. Jsem jo. No, jo. My jsme tak se, starý? Jituško, samozřejmě. Jo, jo. Nebudeme říkat, kolik, Anife, já jsem stejně vypadám, starý, že jsem starší. Já jsem stejně starý, jako jste vy. No knížku budu psát, no, ale ne o životopisu. A pak vlastně chystám s Osmanem Lafitou výborný pořad. My jsme totiž původně tam chtěli i paní Chantal Poulin, aby tam byla, protože když se ty 3 různé prostě. No, to je takový, aby jsme to udělali, mělo by to být takový jako by talk show. A mě to strašně mrzí, že paní Chantal Poulin to odmítla, protože Prostřeno jsem řekla, že vlastně se učím dobře mluvit česky. Ale já jsem si myslela, že ona si z toho udělá prdelišky, protože před 5 lety jsem vyhrala soutěž a v té soutěže bylo peníze. A mě se zeptali, komu bych chtěla ty peníze, například kdybych darovala, komu bych dala, anebo že si můžu ji nechat. A já jsem řekla, že ji daruji paní Chantal Poulin a její arše. A pak mě potkala někde na příkopu, takže vlastně mi poděkovala dokonce, že se mi dala ty peníze, ano, jako ty arše. No a pak si udělám prdelišky z ní, jakože se snažím, ale že ještě takhle nemluvím úplně. A ona chodinka z toho se strašně urazila a odmítla spolupráce. Pani Poulin, to nebylo ještě takhle.
Dobře, a hledáte teda někoho, nějakého náhradníka? Ne. Takže to budete dělat ve dvou. No řekněte mi nějakého cizince, když který se řekne. Který má takovou tu rozkošnou češtinu, ne, když se takovou blbou tu češtinu. No, dobře, tak já jsem takhle, to řekl kulantně rozkošnou. Ale no. Není to cizinec, ale je to, já nevím, asi 12-13 let žijící modelka v Americe. Petra Němcová, když si vzpomeneš na to, jak přišla, tak ona má takovou tu angličtinu, ona už zapomněla. Ona už zapomněla. Víte, že já to takhle nemám ráda, když například někdo přijde a komolí ten svůj jazyk, jakože na jedno vlastně nemůže. A to je úplně jedno. To by se vám tam hodilo. Osmany a vy, dobrý, bude to talk show. Tak fajn, probrali jsme úplně všechno, nezapomněli jsme na nic. Hanife? Já myslím si, že já když vylezu z rádia, tak určitě si vzpomenu, že... Tak v tom případě budeme, Hanife, v tom případě budeme muset naplánovat naše další setkání. Tady. Ano, ano, jo? Ano. A počkejte, pozdravím maminku, pozdravím svoji sestru, pozdravím vlastně moje vnouče syna, pozdravím Honzika, pozdravím Harryho, Vernese, Kupcovu, Kupce, no, Kačku, Petra. Ivetu. Ivetu bychom měli pozdravit, to rozhodně. Hanife, díky za návštěvu, bylo to příjemné a milé. Doufám, že se vám u nás líbilo. Ano, moc líbilo. A hodně štěstí v práci. Mějte se hezky, naslyšenou.